Egypt, 3500 let před naším letopočtem. Stavitelé chrámů a pyramid, vynálezci hieroglyfů založili svou moc na plavbě po Nilu. Pět lodí pluje přes Rudé moře, aby dosáhli afrického pobřeží jižně od Říše. Archeologové si stále kladou otázku, skutečně k té cestě došlo? A proč královna Hatšepsut tu výpravu vyslala? Staroegyptští mořeplavci. V úterý ve 21.50 na CS Historii.